Sa skoro pri každých hodách pobili. Jednu dobili horní s dolníma, po druhé zas přespolní s domácíma. Šohaje vřeskali jak paviáne, děvčiska sa do toho přidali, stole zaprašťali, lampa za náhodu potkala zasickým obuškem, bitka začala. Policajta vyhodili aj s bubnem, aby sa mu náhodou něco nestalo. No a když zábava skončila, brnkal si Jožka pelech na kudlu, kterou měl vrazenou za uchem, a Janek Lízačka měl ukoknutý nos. Francek Pipec měl pivovarskou reklamu narazenou na hlavě a pastýř Jura měl levou škraň kuchlu jak papuč. Ostatní měli hlavy dokřápané jak žufany a z hospody byla šopaná dřevo. Jenom ty poslední hody se nic nestalo. Ale přesto na ně tady s Juru Kláskem velice rádi vzpomínáme. Matušu, já znám jedného, který taky, ale ne tak jak my. Pravda, pravda. Ale tož to musíme začat všecko od začátku. Začalo to všecko tím, že Anička Lokšová nechala bohatého Juru Mrňusa a našla si chudobného, ale pracovitého kopálového Janka. Starý Mrňus byl patronem našich hasičů a tak jak Jura, i on měl před hodama svoje starosti. Hýbaj, hýbaj, ať se to stihne do hodů. Ať se to blíští. No, baba. My jsme neostali v haňbě. No, co se zblázní? Ne nadarmo byl Jura taky zdivočený. Dobře věděl, že si o tom po dědině povídají. A tak ztratil Jura před hodama nejenom děvčicu, ale aj stárku. Hrajte, ženě, hrajte. Od konca do konca, a ty naša šeštěčko poznává do práca. Nechaj ty pěkání a hni tě kostru. Počkaj. Počkaj. Jura Mrňus prý nepůjde ani za stárka. Však hádám, že tu není. Není, ale já se bojím, aby z toho mračna přece jenom neprošalo. O Kopálovi nám už bylo všecko jasné.
Včílka jsme chtěli vědět, jak se na to dívá mrňůcu Jura. Už vyhrávají! Vyhrávají! Tož Včílka honem vyšívanou košulu, vydoncu za holenky a půjde se. Už tam na tebe čekají. No co, já ještě utancovající mladice, abys věděla. No, už, už. Juro, tož co lápíš, jak vočka v kukaní? Jdi tancovat, už hrajú. Jdíte si sami, mě se nechce. Stalo se něco, Jurko? Dajte mě pokoj! Furt. No, takých, jak je Anča Lokšová, nandeš aj 50. Nenandu. Nandeš, lebo si Jura mrňůsů. Nenandu, protože tam ani nepůjdu. Tož to se ještě nestalo, aby mrňůsi nebyli uhodovej muziky. Ty k tej muzice půjde. Já, aby se něšetci posmívali a šklébili. A? Tož to zase jne. Půjdeš k muzice a budeš tam dokola vyvádět inší děvčice, aby v celé dědině viděli, že ti na nějaké Anči ani trochu nezáleží. Ha? Nikde nepůjdu, abyste věděli, nechci ju ani vidět. A jeho bych nejradši zabil. Aha, no, tož v tom případě bude přece jenom nejlepší, když ostaneš doma. Tatičku, prosím vás pěkně, tož mě poščajte kluč od sklepa. Při skleničce aspoň zapomenu. Když myslíš, tož si teda cucni. Za tým, co já jsem si myslel, že je všecko v nejlepším pořádku, nemyslel si to Jura Klásek. Soudil, že nešťastný mrňus může ještě vyvolat velikou patáliu. Že bude nejlepší, když se od něho ze sklepa nehne. No a já jsem měl hlédat starého mrňusa. Souhlasil jsem. Jenomže první, s kým se strýc Mrňus před hospodou potkali, byla jak naschvál Anička Lokšová a kopálu Janek. Odpuste strýčku, my jsme nechtěli. Roztahuje se to tady, honora. Kdo? Ale Henka je ta ledačina Lokšová s tím Janem Kopálovým. To víš, jsou mladí, mají se rádi, však ani my jsme nebyli jinší. Zatím se mladý mrňus posiloval ve své zlobě. Myšlenka na krutou pomstu mu stoupala od holenek až po baranicu. Však jenom dočkaj ty slivoňu. Čibáli ti urazím a hrtáním zakrutím jak slepce. Juda Klásek se pokoušel z divočelého mrňusa pozorno hledat. Aspoň do té chvíle, dokud mu jazyk nezdřevění. Pravda, pravda. Pravda. Aspoň mě to tak potom Jura vykládal. No vidím, a co? No můžeš si to v té tvojej hlavě zesumírovat, že by ta hlupá Anča nechala našeho Jurku? To je vidět v rolišu, že nezná ženský. To ženské já neznám.
Ale za to tu ledačinu Lokšovu to já. Však to není tak dávno, co jsem mohla pro našeho Jurku přešku vnout. A já Huncu do Lupy jsem ju málem pozval do chalupy, jak jsem vnucovala. Moselu zhlupnout. Zhlupnout. Nic inšího v tém není. Pověz mě, která robka nechce být zhlupnutá? Každá. Lebo když je lásku zhlupnutá, tož tenkrát je šťastná. Ale co ti nešťastní opuštění šohají? Co ti si mají potem počat? Počka. Nic se neboj, však ten tvůj Jura si nějakou galánku najde. Ani barana nemusíš učit, aby si našel svoju ovcu, tak čuč. Nahody? Třeba se aj do sklepa, když nás někdo pozve. Tož to já jsem ten pravý, kterého hledáte. Cyrile, pěkně, počúvaj muzičku. Nehrdeka za zvedli. Pojď, pojď, pojď. Smrkanec má na tancování času, habaděj. A táhni do jmenu, mě zdržuješ od důležitých věcí. Nechoď za ňu, Juro, čeká na ňu Janek Kopálu, ten ti nabije, budeš vidět. Takých Kopálů natáhá naša kočka do rána 50. Aničko, ty nejsi u muziky? Už jsem byla. A nechtěla bys se tam vrátit? Juro, včil nemám čas. Aha, tak ty jdeš za ním. Já to vím, ty jdeš za ním, za tím zlodějem zlodějským. A co ti ukradl? Tebe mi ukradl. Ale až já ho potkám. Povím ti na něho něco, že si to budeš do smrti pamatovat.
Než bys čekal? Však to na mě můžeš povědět. Hned v Číl. Číl se nemám chuť s tebou bavit. Číl se s tebou nebudu špinit. Cože se se mnou nebudeš? Opakuj to ještě jednou, ty mrňusu mrňavý. Špinit ty. Už. No. Nepíš ohaj, nepíj vody, lebo po ní žava chodí. Napísal ti radši vína, to je dobrá medicína. Napísal ti radši vína, to je dobrá medicína. Když nepiješ, hlava bolí, napiješ se, hlava bolí. Těžko se ti bude žít, když nebude za co být. Těžko se ti bude žít, když nebude za co být. Tu máš místo, pošupnu se trochu. Tož dobrých se vleze ať mě stovky, ale špatně ani dva ne. Tatičku, tato. Co je, stalo se něco ve sklepě? Kde máš klíče? Co čučíš jak čertobaně, Herdek? On mě pošpinil. Jak pošpinil? Pošpinil naše jméno. Ten pas křivec si dovolil pošpinit také jméno, jak je Mrňus? Ale chlape, pohodok se přece nebudem na nějaké slovéčko tak přísno dívat. O jméno Mrňusa nebude nikdo otírat, tomu dám písemně. No dobře, dobře, no. Kde on ji udrží, ten somár Kopálu? Jo, já to nevydržím. No. Muziko, solo pro mě a pro moju galánku. Hej! Kdo má počernu galánku, ligotala sa hvězdička anděl můj. Kdo má Rolišu. Rolišu. Už. Co se stalo? Nic se nestalo. Jenom se chci optat, jestli jsou povinný ten tvůj řev tady počúvat. Či si myslíš, že jsem už vyhrál v lutri, nebo co? Jestli vám můj zpěv nepasuje, tož se nedá nic dělat. Musíte počkat venku. Muziko, čí jsou hory? Naše! Naše! Co ty pajtášu zašmůřený? Ty budeš Mrňusa vykazovat z hospody ven? Ven? To facka, to Rolišku, ne
nezmrzač ho. Jurko, ten somárně liščil. Pojď s ním vyrovnat. Snadně necháš mlátit tatu. Tak čekaj mu rychlo jednu plešti. Ty pazure jeden, tož ty budeš být mojeho otca? Že ho nepleštíš ještě jednu, Tato, pojďte dom, on by vás zabil. Ty piskořů. Králišo. No, ho zabiju. No, tak. Tady ti hlava vychladne. Synečko bílé, si od mej milej, budu ťa pít, co budu žít. Vínečko bílé. Frolíšu, když jsem ti říkal, když si mladí dávají po hubě, tak za to služí a patřím. To co za ti do toho plán chceš? Tatičku, tatičku, cizí chlapé vlezli do našeho sklepa. Co, cizí chlapé? Jak by se tam dostali? Už to já nevím, ale obracejí tam bečice a piju sputenky. Sputenky? No počkajte, však já vás rychtuju. Ty, Frolišu, tak se mně zdá, že by sam neměl chodit sám. Frolišu. Strýcu, kdo vás honí? Snáď ne, Janek Kopáluj. Frolišu, počkaj, doprovodím tě. Si odej druhej, budu tě být, co budu žít, vínečko rudé. Daj pokoj. Frolišu, Frolišu. Vínečka obě, frajárky moje, budu vás mít, co budu žít. Vínečka obě, budu vás mít, co budu. Ty pasgřivče. Já ti dám pasgřivca, ty raubířu. Počkajte vy, bando ožarala. To mě zaplatíte do posledního krajcara. Co se paprčíš, ty itrnico? Jestli chceš pít, to špí. A nekňuč tady. Buď rád, že je to zadarmo. Jaké zadarmo? Je to můj sklep. Rozumíš? Můj! To by mohl říct každý. Ale já jsem mrňus. Čuješ ty zloděju? Mrňus! To nejenom čuju, ale aj vidím. To nejenom vidím, ale aj čuju. Ty, ten mrňus je nějaký napaprčený. Myslím, že by bylo nejlepší vyhodit ho na čerstvý luft. Co pravíš? Pravda. Mě to draho zaplatíte. Však já už vyšťářu, odkaď.
jste. Hnedka je otevřete, vy bando zlodějská. To se vám nevyplatí. Já jsem Rňus. Pomoc! Pomoc! Tady kdo si křičí? Ohodoch se křičí celé tři dny. Pomoc! Pomoc! Aničko, toto není hodové křičání. Lumpy, darebáci, ej, až já vás dostanu do ruk, rozkubnu vás na lumpy! Strýcu, jste od toho řevu jakýsi ochraptělí. Napijte se, ať vám to jde lepší od huby. Ten má nějakou mlsnou hubu. Že mu nešmakuje. Jenom jedno mě tu neštimuje. A? Nebyl tady s náma ještě jeden? My jsme tady dva, kamarád a já. Kdo by nám chtěl rozkazovat, z hospody nás vyhazovat, na to jsme tu dva, kamarád a já. My jsme tady dva, kamarád a já. To jste vy, strýců? Tady to je Janek Kopáluj. Tož pojď si také pro výplatu. Ještě nám tady nějaké facky ostaly. Na? Tady máš. To už já máš zametený. Ale všim se nám musíš odděšit, že jsme tě těch ložralců zbavili, frolišu. No i když jinak nedáš, ptaši jde mi on vína. Ale hlavně tu Janičkovi odpust, protože jenom ten tě v největší nůzi z lůže vytáhl. A co ty tady děláš, ha? Tvojeho Juru jsem pozorno hlédal. Už jsem dohodoval, už jsem čtyři noce doma nenocoval. Hodí milé hodí, už jsem dohodoval, už jsem čtyři noce doma nenocoval. Doma nenocoval, po ně nenocoval. Hodí milé hodí. Tož Vrolišu, ještě štěstí, že tvůj Jura v tom svém neštěstí zapomněl zamknout. Chci říct, že to bylo pěkné od Janka, že tě nenechal na holíčka. No, pravda. Tancuješ, a ty to tancuješ. Potom ti já tak zahraju, až ti budu gatě malej. Zahraju. Tož dobrý. Neřeči mu babušu a potom. A co ty tu trčíš a nejdeš kýst? To Janíčku, všecko dobré, strýcu. To víš, my mrňusi jsme steklí, ale uznalí. My mrňusi máme tvrdé hlavy. Pojď.
Maria, panu tatičku, to vám nepatřilo, to jsem nechtěl. Ty už si jak já, míříš na zajíca a trefíš to dolů. Ale včilkaj ti ukážu, jak se trefuje najisto. Tož včil už nás jenom s Juru Kláskem zajímalo, jestli si vzal Jura Mrňůz to otcovské ponaučení k srdci. Jak kruci. Kdo vás tu tak pečlivo zešněroval? Kdo ten pas křivec kopál? Tož jestli se chcete pomstit, něco bych věděl. Stačila by ostrá píla a do smrti na to nezapomene. Hm? Aby byla píla, musí ubít aj ruky. Tož mudruj, ať víme, co máme dělat. Hm? Počúvajte dobře. Kopál je prvním stárkem. A největší hamby, který by se mohl dočkat, je, když mu podřežete máju. Na návsi jsou dvě štangle. Z té jednej visí hadice, tož tu ne. A z které nic nevisí, to je mája. Ale včilkaj už musím utěkat pro tu pílku. Matušu, včil nás může zachránit, jenom Janek kopáluje. Já včil si ho jdi po všetkých mezách hledat. Čapni. Čapni. Čuf. Včilkaj bylo nutné udělat to hlavní, aby se korpus delikty dostalo do správných ruk. Vítajte. Málem bys ztratil pilu. Ještě štěstí, že jsi měl podepsanou. Tož si uvem. Tady na dešti bys rezivěla. Pošpiní, tak jméno, jak je mnů. Kýžo, tady je mnůza.
A jak to s Juru Mrňusem dopadlo? Jak s každým, kdo míří na zajíca a trefí stodolu. Anička si vzala Janka a Jurovi se lidé ještě dodnes smějí. Protože od zbavilce se může vždycky dočkat všeckého. Jenom ne toho, aby byl upřímný a rovný. Zvězdička, anděl můj, ale já mám obelavu, ligotala sa vězdička, anděl můj, ale anděl můj, milá, milá, milušička, ligotala sa vězdička, anděl můj. Milá, milá, milušička, jaká bude večernička, ligotala sa vězdička, anděl můj. Vylož jmeličko blíčku, ligotala sa vězdička, anděl můj. Vylož jmeličko blíčku, pozdravíme večerničku, ligotala sa vězdička, anděl můj. Vylož jmeličko blíčku, pozdravíme večerničku, ligotala sa vězdička, anděl můj.